Operace Anthropoid to byl název pro parašutistický výsadek vyslaný za druhé světové války na území někdejšího protektorátu Čechy a Morava. Parašutisté Josef Gabčík a Jan Kubiš měli přísně utajovaný úkol provést atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. No a po úspěšně provedeném atentátu se ukrývali právě tady, v kryptě, pod pravoslavným kostelem svatých Cyrila a Metoděje. Pane doktore, proč jste se vlastně rozhodl pustit se s vašimi studenty na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy v Praze právě do výzkumu turistického potenciálu Operace Anthropoid? Operace Anthropoid představuje velmi zajímavý příběh hrdinství a statečnosti, když člověk se obětoval pro svou vlast, vlastně věděl, že nepřežije, že dělá něco pro dobro společnosti a přesto do toho šel. To přesně příběh parašutistů. Podobných příběhů v historii známe celou řadu, například příběh z bitvy u Kosova v starém Srbsku, když Miloš Obilič, což byl srbský bojovník, obětoval se, zabil sultána, zabití byl taky zabit při silou nepřítele, nebo bitvu Termopil, když 300 bojovníků ubránilo Řecko při síle perské armády. Podobný příběh se stal v Praze a já si myslím, že ten příběh opravdu znamená hodně, může nalákat hodně turistů, lidí, kteří chtějí vidět místa s tím příběhem spojená v Praze, nejenom památník hrdinů Heydrichiády, ale i další místa, kde se třeba atentát stal a podobně. A jak ten váš výzkum, pane doktore, vlastně vypadá? Děláme výzkum formou fokusních skupin, což znamená náhodný výběr návštěvníků, turistů, taky místních obyvatel Prahy, odborníků na cestovní ruch. Jsou to strukturované rozhovory ve skupinách po 5-6 lidech, kde se zjišťuje vlastně preference, zjišťuje se mínění spotřebitelů. Děláme taky dotazník děláme na různých místech v Praze, třeba v památníku hrdinů Heydrichiády. A víte, co by mě zajímalo, jaké odpovědi vlastně od vašich zahraničních i domácích respondentů dostáváte? Naši respondenti, což jsou 60% návštěvníci ze zahraničí, zejména z Velké Británie, Francie, říkají, že přijeli do Prahy kvůli operaci Anthropoid a hlavně proto, že četli knihu spisovatele Laurenta Bineta z roku 2010, nebo nějaký její překlad, anebo viděli film Operation Daybreak z roku 1975, který byl natočený v Praze britsko-americkým štábem a byl natočený v dobových reálích po celé Praze a na místech, kde se stal atentát. No a vážení účastníci EdCampu, my pro vás teď máme takové překvapení. Máme pro vás pozdrav právě od francouzského spisovatele Laurenta Bineta, který mimochodem za tenhle román HHH dostal Goncourtovu cenu za prvotinu. Hello, my name is Laurent Binet and I'm the author of HHHH. My book tells the story of one of the most amazing actions of the Second World War. The story of Gabčík and Kubiš, the two Czechoslovakian parachutists, seems to be appealing to people now, 73 years after Heydrich's assassination. And I assume and I hope it will be no less appealing 70 years from now. I like to think they live in the heart of people and may inspire them all around the world. I guess there is something universal in that Operation Anthropoid that is to me the quintessence of resistance. Pane doktore, co říkáte slovům Laurenta Bineta? Já si myslím, že to, co řekl Laurent Binet o statečnosti, o příběhu obrovského hrdinství, platí. Hrdinská statečnost přitahuje návštěvníky, přitahuje turisty. Lidi samozřejmě rádi poslouchají příběhy o statečnosti, o boji s velkou přesílou, když lidi obětují svoje životy pro blaho společnosti. A Laurent Binet to velmi dobře vystihnul v své knížce. Heydrich v své době byl velmi nebezpečný muž,
v podstatě třetí muž v Třetí říši a atentát na Heydricha znamenal velmi hodně pro průběh druhé světové války. Pane doktore, vy se jako odborník na marketing věnujete elektronickým službám v cestovním ruchu. Jaké možnosti využití toho silného příběhu Gabčíka a Kubiše vidíte v tomto směru? Elektronické služby mají obrovský potenciál, je to velmi nová oblast, neprobádaná oblast. Zabývali jsme se tím během mého působení na University of Nottingham v Anglii. Věnuju se tomu i teď. Jedná se o to, že vy můžete používat internet a v dnešní době i smartfony tomu, aby jste prožili příběh míst spojených s nějakými událostmi ve větší míře. Například pamatujete si první smartphone, kterým všechno začalo, je to první iPhone z roku 2007. Dneska 7 let poté máme pokročilejší přístroje a samozřejmě i zajímavé aplikace, které nám umožňují poznat to místo, poznat příběhy s ním spojené pomocí různých aplikací, pomocí map, pomocí audio, prohlídek, pomocí videí a podobně. Jak se tak dívám, tak tahle aplikace ta zatím není o operaci Anthropoid, ta místa by neseděla. Jak by ta aplikace měla vypadat? Právě tomu se věnujeme v našem výzkumu. My zkoumáme, jak by aplikace mohla vypadat z hlediska atributu, čili těch prvků té aplikace, jak by vypadaly menu, jak by vypadaly jednotlivé položky a samozřejmě zjišťujeme, jaká by mohla být cena té aplikace, jestli ta aplikace má být nabízena za peníze nebo má být nabízena ke stažení zdarma. Zkusme vyjmenovat, jaká místa by v ní měla být. Pochopitelně pravoslavný kostel svatých Cyrila a Metoděje, v jehož kryptě jsme se před chvílí nacházeli. Jaká další místa? Určitě pravoslavný kostel je klíčové místo, kde všechno skončilo a to je místo, kde vlastně většina návštěvníků začíná svoji prohlídku po místech operace Anthropoid. Další místo jsou Kobyliská střelnice, Ďábelský hřbitov, křižovatka v Kobylisích, zastávka vychovatelna, kde se to stalo, kde se stal atentát a kde stojí pomník parašutistům. A samozřejmě místa na Palmovce, místa na Žižkově, které jsou spojeny s rodinama pražských obyvatel, které uchovali parašutisty, pomáhali parašutistům a zapojili se do odboje proti fašistům. Hodně z těch rodin zaplatilo za to svým životem a je to taky příběh obrovského hrdinství těch obyčejných lidí. Takže možná se dočkáme, nebude to možná dlouho trvat, kdy po těchto místech budou chodit skupiny turistů od nás i ze zahraničí. Zajisté, my doufejme, že takhle se to stane a aplikace bude nabízet spoustu zajímavých prvků, nejenom videa z té doby, ale taky audio, prohlídky, mapy a různé obrázky, fotky z dob operace Anthropoid. No a já si říkám, vážení účastníci EdCampu, že dost možná právě i v místě, kde vy působíte, je také nějaký takový silný příběh, který by se podobným způsobem určitě dal zpracovat. Pane doktore, můžu vás na závěr poprosit o pozdrav pro účastníky EdCampu? Zdravím a přeji hodně zajímavých zážitků.